Ještě než začne video, dámy a pánové, udělal jsem nový merch, budu moc rád, jestli ho podržíte. Koukejte na ty záda! Halus, co? Dámy a pánové, budu moc rád, jestli ho podržíte. Je to úplně nový merch. Běžte nakupovat dolů v popisku jako první odkaz, tam máte go merch. Nakupujte, nakupujte! Protože tohle je fakt pecka. Já jsem hrozně šťastný za to. Nic nebudu vás zdržovat, užijte si video. Jdeme se podívat na Tsukio nový videjko, kde jsem i já. Na to Tsukio videjko se jdu podívat, protože to mě hrozně zajímá, co jsme tam točili. Protože jsem to ještě neviděl. Tak jo, jdeme na to? Jdeme na to? Protože pokud jste to video neviděli, kámo, tak já chci jenom vidět, co tam dělal ten Podpen. A chci na to mít tady reakce na streamu, protože to je takový, kterýho jsem v životě neviděl, ty vole. Počkej, až zjistí, co tam udělal, vole. Jdem na to. Jenom bych jsem chtěl jako podotknout, že při natáčení tohoto videa ty vole, co to bylo, kámo? Nikdo nebyl zraněn, jo? Jenom bych jsem chtěl říct. Nikdo nebyl zraněn, čete, jo? Nikdo. Svatá Adel, ty to vidíš, ty vole. Nic vážného. Jo? Jdeme dál. Break it down. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videjka. Ahoj Dominiku. Dneska tady... Pojďme nám tam dělá hrozný zle. Jdeme na to. Nebudu sám, ale mám tady svého přítele. Pojď, můj příteli. Ne, kámo, neber to. Čete, že vypadá, že jsem na bakany jak Davík, ty vole. Čum na to. A ty vypadáš jak velký. Dobré, ale... Ne, tak jděte do... Takže nevypadám. Dneska to nebude videjko o tom, že vypadáme jak... ale o tom, že budeme zase vařit poslepu. Ale budete vědět, že jsme vařili bublaninu. Vařili pekli, ne? Budeme pít, ne? Ne vařit. Tam je rozdíl. Budeme dělat štrudl dneska! Štrudl, protože je to jednoduchý, rychlý, stručný a jasný. Takhle bych to nechal. Ty máš bílý a takhle jako červený na oči, jo? Sluší ti to. Dobrý, tak já si to nadám taky a půjdem vařit jinak. Mori, listový těsto ti radši rovnou dám do ruky a jdeme na to. Kamo, nevím, jak se do toho dostaneš. To je jedno, já už to vyřešíme. Já si jdu nadat čátek. Kamo, já se fakt těším na to, co jsme tam dělali a hlavně co nám tam udělat ten Podpen, protože Podpen je... Počkejte, až to uvidíte, vole. To je fakt jako halus. A jdeme na to, Mori. Je to naprosto jednoduché. Já poprvé dělám štrudl. Hele, je to snadný. Já nastrouhám jabka, ty mezi tě... Čete, dělali jste když štrudl? Já fakt ho dělal poprvé. Rozválej těsto. Jo, musíš si pomoučnit tuhle... Já tam nechci dávat ruku pod tím jízlom, ještě tím těstem. Seš tu? Jo, já bych si tady nepovídal sám pro sebe. Ty to budeš mít jednoduchý. Ty prostě jenom rozválíš těsto teď, Mori. Jo? Jenom? Ano. Posyp si, no, posyp si ten... Podívej na Škodíka, vole, podívej na ten jeho úsměv, jak tam šel, čum, vám to zpomalím, co to je kvalita. Vám to zpomalím, jak tam šel už. Ano. Posyp si... No, podívej na ten úsměv, podívej na ten škodolivý úsměv toho ten... Podívej, tohle je pípo happy botman, když můžeš škodit. Tohle je pípové happy botman, vole. Podívej, a ty, podívej. Teď se mu zvedají koutky. Má takový úsměv, vole, tohle co? Je Podpen, když škodí, kámo. Když má Podpen takovýhle úsměv, tak škodí v momentální chvíli. Když se ho zeptáš, jestli něco udělal a Podpen udělá tady ten výraz, tak víš, že je to obvykle tady sedí na gauči a směje se takhle na mě. A já vždycky automaticky koukám po pokoji, co se kde ztratilo. Čum. A udělá mi to. A nejdu, podívej. Co to bylo? Já jsem si... Podívej, a už je poškození. A už to má jakoby takový uvolněný úsměv, kámo. To už jako prostě znáte Podmena v tomhle tom. Ten tupej, vole. Takhle vypadá Podmen, když škodí. A to je ve hrách, když si na to kouknete. Ty kouknu, vole! To byl... Pery, vole, držu. Ale si říkám, že se sedl k Podmena. Kolik to mám dát jako tý mouky? Jenom tak, abys to měl špinavý. Aby se ti to nelepilo. To asi jsem to dělal. Málo. Ty debile, to je moc! Ty nebudeš to víc neuvláky. Takže mi ty věci přendal a já ty musím... Ty vůbec to... To je váleček. A já si musím najít ty... Kamu, jak jsem... Kamo... Ale to není, vy jako hodně lidí tam píše, že to děláme schválně. Kámo, to není, kámo, já jsem reálně si myslel, že tam je jakoby jenom tak trošku mouky. Zreálně myslel, že tam je trošku mouky. Jabka. No, máš na to sobě. Ne! Kámo, co jsi na něj? Ne, no. Počkej, já nic nevidím! Nešají na mě vůbec! Už válíš? Ale ty to válíš v té krabice, ty nebile. Už jsi udělal. Kdybyste se ptali, proč jsem tohle udělal, tak jsem si myslel, že tam je Botman, jo? Tak jsem si myslel, že tam je Botman, vole. Tak jsem ho chtěl.
Netrefil jsem se. Dobře si udělal. Udělej ten štrudl. Kam jde, ten je poprvé, chápeš to? Na něj. Dobře. To zvládne. Podívej, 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 já už mu zase zářej ty tročička, vole. Podívej, podívej, jak má ty líčka, vole. Už já se zase smátej, čurák. Chceš to rozemřít? Jo, děláš si co? Půjč mi to, jo, já mám struha. Podívej, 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 už mu tam zase ty koutky, vole, jedou. No to je úplně pozdě, když on škodí, čurák. Co to je? Jsem tak dobrý struha. Ale tady svině zase, vole. Aha, veverka. Kámo, já ti říkám, že já mám chuť hodit po Botmanovi ohryzek. Jdi do prdele. Ale jestli válem dobře nebo ne? Bude házet po Botmanovi. Co myslíš? Mně kámo nedošlo, že když mám ruku... Kámo, fakt. Fakt mi to nedošlo, kámo, já jsem úplně jakoby, úplně jakoby jinde ve světě, když dělám takovýhle videa, mně vůbec nedošlo, že když mám bílý ruce, takže jakoby ta bělota bude jakoby na té mikině, že jo? Jak se tomu říká, kámo, moušný ruce, když mám. Tak jsem nevěděl, že to bude na jeho mikině, kámo, takže jsem furt na něj šahal a je to v píči. Čau, perungu, ahoj. Jsem to je těsto. Jo. Jak to mám udělat jako tenký, vole, co to je? Co to je, fuj? Ah! Ty k***. Je tady Botman? Někdo na mě šáhnul, vole. To je tvoj Botman, vole. Au! Co to bylo? Já jsem kopnul. To je debil, vole. Co to bylo? Jak to dělá? Kam je tamhle? Dominik! Co je? Já jsem tady. Já jsem se tě ani nedotknul. Ty jsi si dotknul? Ne. Já jsem se ale jakože... Ježíš, dostal hroznou jebu! Ježíš! Ježíš, Kriste! Ty jsi si dotknul? Ne. Já jsem se ale jakože... Ježíš, on dostal hroznýho pjepu! To jau! Něčím na mě šahal, kámo. Já to si vydal. Má nějakou tyč. Ty jsi vydal pre pěstí. Já jsem zvá jí nedotk. Já jsem zvá jí nedotk. A já ho nevěděl, že on se dal tou násadou, že jo? Počkej, má tady... Ty jsi vydal hroznou pompu. Kde je to koště? Po to koště. A ta svině má koště. Hroznou pompu dostal. Kam jsi dostal? Do držky, vole. Já mám teprve druhý jabko. Ale je to nějaký dlouhý, kámo. To je fakt jako dlouhý. Kámo, mě se to trhá. Hele, je to už dobrý. Stopro. No tam blej to víš, že jo. Poblej se tady. Ale chutná ti to teda. Jo. Jsi zdával těsto nebo? Ne. Kámo, proč to sypeš mouku? Já nic nesypu. A dost. Jo. A dost, ty... Se rozběhnu! Kamu? Ale já jsem jako hotov. Jo? Ne. Se jako rozběhnu! Ty vole, ty jsi to fakt rozběhnu. Jo, veď. Net mi nestrkej nic do držky, jenom mi řekni, jestli... Počkej, tohle už je s tou chili, Botmane. Tohle už je s tou chili, tady ta násada. My jsme totiž měli tu Scorpio, kámo. Tu Scorpio, která má 2 miliony, kámo. To bylo předtím, kámo, fakt. To bylo předtím už. My jsme měli tu, já ji mám tady doma teď už. A 2 miliony to mělo píčovin v sobě, to od těch chili, vole, tady těch kokotin. A Botman to dal na ten štěteček, že jo, a strká mu to do držky. Kámo, koho tohle to prostě napadne? Až teď to zjistil? Máme dost jablek. Fuj, mě palí držka, ty ty on mi dal toho škorpiona zasranýho, vole. Ty a co to vědru? Ty jak moc? Ty jak moc? On je retardovaný. Jak moc? Vaško, zrejte, ahoj. Sedím, vole. Ty palí jak debil. Kute, no mají palivec jak debil. Jsem otýral. Mě fakt palí, no, ale... Tohle mě přesvědčilo, bože, jakoby, že mě bude pálit držka týden, už jsem se na to vyjebal, kámo, fakt. Fakt tohle bylo jediná věc, co mě přesvědčilo. A ne vevnitř, vole. Čučurák! Ale ty mě hrozně pálí. Dobře. Tak... To co jsi tam dal? Ale huba ne vevnitř, vole. Ale... Ty mě hrozně... Co jsi tam dal, ty píčo? Kámo, ty jsi tam dal na chuť? Na chuť? Ty píčo, on tam dal normálně celou paprikáš, ty kokot. Dobré. Tak to těsto rozpůl, když budeme dělat malý štrudl. Aby jsme ho mohli zabalit, uděláme 2 malý štrudlíky takový. Jo, víš co můžeš, Mori? Ty jsi v tom byl dobrý. Vem vajíčko a rozděl žloutek a bílek. Tak dvě městičky a rozděl do městičky žloutek a bílek, pamatuj si, kde to je, pod tím budem potírat ten štrůdl, vole. Furt sem chodí. Je to nějak to, ty vole. Tak já jsem, že se to moc nepovedlo. Ne? Asi jo, ale to nevadí.
Stačí, to byla zase veverka? Puštík. Tam mě pálí huba, vole. Furt ale. Ty, tak teď jsem to posral. A jsem dělal na těstě zase. A teď stačí jedno, vole. Aha, je na druhý. A na co? Já nevím. Dobře, no a já až půjdu, vole, vylejvat tu vodu z těch jablek, těším se na to. Netrfil jsem to, kam? Pamatujte si slova Cukyho jenom, bych jsem chtěl říct, ještě jednou se to pustíme. Dobře, no a já až půjdu, vole, vylejvat tu vodu z těch jablek, těším se na to. Netrfil jsem to, kámo, ty jsi lhal? Pamatujte si na tyto slova, pamatujte si je. Co mám teď dělat, soustručící? Vysyp mi sem do té misky, u moje celou, jí tam hoď. Kde je vajíčko? Kde? Moje celou, jí tam hoď. Kde je vajíčko? Kde je ten dres? Tělo, jak to vypadá? Ale až na ty obtisknutý misky dobrý. Misky? No. Ty. Tak je to vedle. Ale není. Tak tam nám trošku cukru uhni. Přiměřeně. Takhle se cukr nedělá. Nebo kolik je přiměřeně? Ty čura, on je to fakt kratu. Misku, ten pičus. On mi fakt krat. Kámo, protože my jsme pak ochutnávali ten šrudl. A ten šrudl byl takový jako nějaký, víc, jako jabkový, takový hodně. A já říkám, proč do píči, kámo, teď tomu tam zase dával cukr a kokot, vole, a on mi debil, vzal tu misku a já jsem tam nedal ani trošku cukru, čum. Je přiměřeně, no. Tak dvě hrsti. Nesypej si to do huby, že ne? Kam jsi to sypal, vole? To je všude, jenom ne tam, kde má být. A to? Jo, kde je miska tady? Čím se tam, kámo, dopadalo, prostě jako. Čím se tam dopadalo, tohle. Tohle to tam jenom, to je všude jenom ne tam, kde má být. Takhle jsem pocukřil jakoby celý štrudl, no. A to? Jo, kde je miska tady? Jasně, že dobrý, Honzo. Tak ochutnej to. Fuj, ale já tam mám tu, já už vím, proč to bylo tak ostrý. Víte, ta paprička já jsem si říkal, to je ostrá skořice, vole. Jo, on teď ochutnal Cuky, tam nedalo hydrato, záznam, protože Cuky ochutnal to jabko, kámo. A zase začal říkat, že ho to hrozně pálí, že ty vole, že se teď na to vzpomněl, že vlastně mu pálí držka předtím a mu nevěděl, že, my jsme nevěděli, že tam je, že jo, kokot. Kámo, to je dobrý. Já fakt, já cítím papriku, vole. To je ta paprika, ty debile. Že jsi tam dal tu papriku. Batmane! To pálí jak demen. To seš To pálí jak To seš To pálí jak demen. To je To je takovej Já jsem neviděl, že je to pálí jak Ne, já budu No nic, já to dám na to, že jo? Dej to na to těsto tak, aby jsme to mohli zabalit. A já jsem si říkal, to vůbec nechutná po skořici. A zabalit jako mi, jo? Já mám si cuky furt stěžoval, to je pravda jako no. Tady už ho nevěl nervy. A já jsem si říkal, to vůbec nechutná po skořici. Jsem si furt stěžovat. A zabalit jako. Kámo, to by byl dobrý alert. Jo? Kámo, dejte mi to na alert, až si budu stěžovat a někdo dá takovýhle alert, tak se poseru smíchy. Stěžovat. A zabalit jako mi, jo? Jo. Jak twister, takže takhle z boku nejdřív. Zkus to zabalit. Určitě nejdřív dopředu, to vydává logiku. Prostě to zabal. Ty vole, hochu, to bude krusta, vole. Ty p***o, to je štrudlák, vole. Teď si šahni si, prosím. Co jsi z toho uděl? Já jsem ho, kámo, fakt na to pyšný, on mi to zhejtil, ty. Já jsem fakt na to byl pyšnej. Co? Já jsem zabalil, kámo, já nevím, jak se balí tyhle štrudle, tak jsem to prostě nějak zabalil. Co máte proti mému balení, vole? Kámo, já jsem si tady zbalil jenom ani štrudl do píči. Ty twister, takže takhle z boku nejdřív. Zkus to zabalit. Určitě nejdřív dopředu, to vydává logiku. Prostě to zabal. Ty vole, hochu, to bude krusta, vole. Ty p***o, to je štrudlák, vole. Teď si šahni si, prosím. Co jsi z toho udělal? Co? Krásná rola. No, hodnej. Ano, krásná, tak. Počkej. Já nebudu komentovat teďka. To se posede potom. Já nevím, co dělá. Nelije to na to, že ne. Ne, poslouchejně. On si myslel, že to mícháš tím prčkem. Ale co ti píchalo, vole, do štrudlu? On tam nedal ten hydra, vole, tady to, kámo. Pozere potom. On tam nedal hydra, kámo, tady ten záznam. Kámo, tam bylo to, že... Prosím. Cuky mi řekl, ať si vezmu tu misku, kámo, tady je ta miska, vole, s těma vajíčkama. Cuky si tady položil a začal to píchat brčkem do těch vajíček, že mi to, že mi to propíchá. A on místo toho začal píchat do toho štrudlu, to je celý vystřihnutý, nevím proč sice, ale to je celý vystřihnutý. A mám píchal celou dobu tím debilným brčkem píchal do toho štrůdl. A on mi řekl, že pak už to můžu roztírat a podal mi tutu a já jsem tam do toho šahnul. A ty žloutky byly celý, já říkám tak je kokot, vole, tak prostě to nezvládnul, jako udělat, ty měl jeden úkol a nezvládnul to. Tak jsem to prostě musel rozjebat rukama, protože jsem prostě nikam nechtěl chodit.
To je jakoby jenom myšlenkový pochody. Já jsem nevěděl, že to jako, že píchal do štrudlu ten kokot. Co jsi z toho udělal? Co? Krásná rola. No, hodnej. Ano, ano, krásná, počkej. Já nebudu komentovat teďka. To se pozere potom. Já nevím, co dělat. Nelije to na to, že ne. Ne, poslouchej mě. On si myslel, že to mícháš tím brčkem, ale cuky píchal vole do štrudlu. Máš uprostřed jak velká šikova. Tobě jebe, ty debile. Ty jsi úplně Aby nepopraskal, ne? Já jsem nemohl najít. Myslím, že to jako dělám asi dobře. Špejli se nemohl najít. Jo, tak to tak plus, co udělal? On to tam vylil. Ne. Cashby. To je dobré, dej to na plek teď, Mori. Dej to na plek a sundáváme brýle. A neříkejte, že se to nepovedlo, vole. Teď mi řekněte, že se to nepovedlo, kámo. Vypadá to fakt dobře. Na plek, tak můžem sundat brýle. S tím lidi nepomůžu hledat. Kámo, tak ty jsi ani tak jak ryba. Já to ne. Já dej to na plek. Nakonec ještě tu luzi stál kapr. Já to fakt polil, to je úplně všude to vajíčko. Kámo, to nezvedne, ty jsi to rozmočil jak debil, vole. Jsi nerozmočil, to se rozmočilo samo, že jo. Vem to, rychle akce. Kde je plek? Tady! Je tam? Jo. Celý? Jo. To se povedlo, když jsem čekal. Můžeme si dát brejle, Mori, jo? Až na to, že to není na tom papíru. Brejle, jsi ready? Já jsem to zapomněl dát papír. Ten tam je, já jsem ho tam dával. Co se tady stalo, ty Co? Bylo to tak hrozně. Uvidíme se při ochutnávce pálivýho štrudlu. One hour later. Tak to bylo. Chutná mi to. Čupnat jak z toho vytekla ta. Ty Já nevím, jestli to vidíte, ale z toho U mě na videu, který jsme točili ke mně, bych jenom chtěl říct, že bude krásně vidět to, že jsme na ten štrudl jakoby zapomněli. Ano, my jsme otevřeli tu troubu a najednou se na nás vyvalil dým, jo? Tekla ta šťáva docela Položíš to prosím mě? No tak To je ale docela jakoby tuňa. Není ty vole, zase tak To je jedna! Au, a jsi vole, au! Co je? Ty jsi však na to mokrý? Jo! To nemůžeš, to je horký právě, musíš na to sít. Já se říkám, proč to furt pálí, vole. Tak počkej, tak já vemu nožík. Kamu to ani ten nůž nezvládne. Ne vole, on to úplně jak ten plek, tak ten nůž. Výborně, ho. Tak, ano. Nerozbij ho. Prosím. Kde ho nerozbij, ne? Když ten cekáček má vydržet, ty vole, zvíte. Mě zajímalo, co se o mě myslet, cukého rodiče, ty koko, když vidí tohle z toho, vole. Honzíku. Že bude lávat kosti. Honzíku. Fuj. Já to možná nechci ochutnat. Ne, kámo, já to nechci ochutnat. Zlatý veganský burger, ty vole. Jak to, že kámo, jak to, že tam bylo tolik vody v tom, kámo, jak to, že ty vole cuky nezvládnou udělat ty vole to, aby to bylo bez vody ten, vole, že jo? To je jaký? No to je to tvoje těsto, vole. Ty vole, to ne... Tam je... Čemu na to? Kde jabko? Takhle vypadá prosím štrůdl. Kámo, teď je tam víc těsta jak čehokoliv jinýho, ty vole. Batmane! Ne. Já bych mu to dal jenom, protože nám tam dal uvařili. My jsme to uvařili. Ano. Pekli. My tě nakrmíme. Je úplně nasráč, vole. Mám to těsto je tady hotový. Ne, on je rozmočený ten spodek. To je hovne, to je vršek. Jo, ten není hotový, to nevadí to. Kámo, ono, když to uvařilo, nebo upeklo, tak jakoby ta škorpion mrtka dostala k tomu úplně jako jiný jakoby sféru. Úplně jako jiný, jakoby úplně jiný, vole, mňam, chápeš? Ne, ono je rozmočený ten spodek. To je hovne, to je vršek. Jo, ten není hotový, to nevadí, to ochutnám. Pálí to. To není hotový, vole. Ukáž? Odporný. Jste zákon nevřívli tohle, že to má jenom opálené. Kámo, to je tak hnusný. Já jsem v životě neměl tak hnusný štrůdl. Kámo, hlavně jak to pálí, že? Čumele. Dobrý, ne? Ty je p***čili, hochu. No, to píše mi. To je průsadný. No, hrozně dobrý štrudl. To máš hrozně. Já jsem takhle hnusný štrudl v životě, ne, fakt ne, ty vole. Hrozně pálí. Kámo, my jsme se ale, tam je ten problém, že my se tam snujeme jako bolesí, protože my jsme se kurva fakt snažili, ty vole, aby to bylo dobrý. My jsme se fakt snažili, kámo. To je jakoby celý ten problém, že my jsme se kurva fakt snažili, aby to bylo dobrý, ty kokot. A ono to prostě jako se nedalo žrát, že jo. Takhle
nějak dopadl náš štrůdl s morem, který jsme vařili po slepu. Nějak do Víš, že tak hnusný? Já ti to povím, bo tam dal to chili, vole. A máš kup, vem si chili s jabkama, vole. Tohle není vůbec dobrý. Takhle jsem si nabral na nůž, a už jsem to cítil. No. Protože... No, nic, prostě takhle dopadlo naše vaření po slepu. Já doufám, že vás video bavilo. Kupujte merch, mějte se krásně. Ale tam i cukr, ty vole, jak to prostě chutná takhle. Jsem netrefil prý. No. Jako trefil bys se, že by tam ta miska byla. Oni ti vzali misku a ty jsi to prostě sypal, když tam nebyla miska, chápeš? Ne, já bych se na to vyzval. No nic, dámy a pánové, já vám děkuju, že jste to sledovali, tohle video. To výborný štrudle si udělejte i doma. Lajkujte, sdílejte, odebírejte. No, takže tak, no.